Krásné ráno, vážení přátelé. Včera o noci nám pršelo, takže dneska můžeme konečně točit. Mám tady víc aut na natočení a začneme tady tím pracantem. Toho jsme dovezli, je to už přes týden. Dělali jsme dovozovou technickou přihlášení, to uvidíte značky v autě. To je vlastně finále, jak to u nás končí, nebo s jakým výstupem to auto dostanete. Takže tolik shrnutí na začátek nekvalitního videa o kvalitních autech. A jen tak pro zajímavost můžete si tipovat teďka už od začátku, kolik tohle auto má asi najetý. Je to samozřejmě pracant, uvidíte sami, jak vypadá takovýhle pracant z Německa. Takže na úvod jsem trochu řekl informací, je to rok 2016, Ford Transit Custom. A je v tom samozřejmě naftový 2.2 motor, TDCIčko 96 kW. Takže tady vám povím, jelikož nás sledují i Němci, nebo německý partneři, tak už mi dali tady tu cedulku, je to vtipný, že když tady dělám ty videa, takže bych tam měl dávat lidem tady to, že fakt jako ty auto jsou dobrý, takže to je názor Němců, proto mám tady tu cedulku a důležitý ale kontakt, kde telefon číslo na mě 777-02-881. To vlastně teďka takhle pořád vidíte, auto.cz, webová stránka, ale na YouTube vlastně, kam dám tady to video, tak to mě najdete taky, na Facebooku mám stránku taky, takže tam všude můžete vidět, co dělám a jak to dělám a i třeba nabídky. Takže teďka si to tady oběhneme takhle do kolečka, jak to vypadá ze všech stran, je pěkně ostrý slunce, vyčistil se vzduch, takže Uvidíme, jak to video bude vypadat. Jak jsem říkal, dělám nekvalitní videa, ale snažím se vozit kvalitní auta, takže takhle uděláme záběr takhle na Prahy, jak vypadají ze spoda. Děláme takhle záběr do podběhu, jo, tam už se nějaký pták na tom podepsal. Takhle. Dokonce jsou i zhruba necelý centimetr vzorky na kole. Tady to otevřeme, podíváme se, jak to vypadá ze strany spolujezdce. Dveře, schůdek, nebo šoupaný čistý, podlaha. Vše jakoby jako nový sedačky, čistý, pěkný. Není to zamaskovaný tady, že to můžu všechno oddělat, ale je to tady čistý, není tady nikde nic špinavýho. Takže i pracující Němec je čistotný Němec, není to žádný čumě. Takhle, tadyhle šoupačky. Tady místo pro další tři pracanty, nebo i výletníky, záleží, jak se to vezme. I samozřejmě na výlet se s tím dá jet. Takhle podlaha. Opět jo. Tady lezá zadní lem. Můžete vidět, tady to bývá od kamínku odřený, umácený. Takhle tady uděláme záběr ze zadu. Samozřejmě máme závěs. Podle stavu bych řekl, že to nikdy nic netahal. Tadyhle takhle vypadá, tam občas asi něco se vezlo vzadu, ale není to nějaký zedřený hrozný, je to od nějaký firmy, která dělala elektriku, takže tady měli takovýhle pultík, asi na tom občas něco udělali, nějaký kablík polepili, ale nic katastrofického, není tady nikde nic omláceného. Tadyhle třeba vidíte na těch blatníkách, že tam pár škrábanečků v barvě, ale nikde nic vážného. Žádná katastrofa, čistý, pěkný. Takhle. Záběr takhle zdáli. Tady opět můžeme třeba omrknout, jak to vypadá. Ještě jednou na slunci. Takhle zase.
tadyhle to je špína, to není, to je prach, to není hres nebo něco. Tak jak to auto se vykoupilo, tak já to nemyju, nečistím, takhle to prostě bylo. Tady sedečka řidiče, sice takový stín na nic trochu, ale vidíte, že není prošoupaná, čistá opěrka, v pohodě úplně. Tady vidíte pedály, všechno v pohodě. Dokonce tady, když tady vyhodím, tady s tím nesmyslem, není tady prošoupaná podlaha, nic. Takhle, v takovém stavu to je, tadyhle volant lehce trochu ošoupaný, ale nic katastrofálního, to samý tadyhle, když zaostříme na řadičku, tak tam je vidět, že trochu lehce je šouplá, ale taky nic velkýho, ale důkaz toho, že to není nový, že to není vyměněný, to je pro nás to důležitý. No, teďka si to nastartujeme, jsou k tomu dva klíče samozřejmě, takže pozor, já povotočím potom volantem. Takhle, a teďka pro ty co tak nějak jako hádali nějakou cifru, co se týče tachometru, tak za chvíli ukážu, co tam ten tachometr má. Samozřejmě tadyhle, když zařadím třeba zpátečku, tak auto má park pilota, to znamená, že vám to píská ze předu, zádu, čidla a tak dále. Ovládání na volantu, klasika, tempomat, prostě všechno možný, taková ta německá výbava, handsfree, všechno na volantu. Tadyhle ještě ukážu od nás, co je jako důkaz z dovozový technický, samozřejmě výsledek je takhle komplet značky, technický protokol, přílohu k technickému protokolu, máme COC list, auto je s COC listem, takže bych mimochodem nemusel na dovozovku, ale chci, aby zákazník na další technickou šel až za 2 roky, takže kvůli tomu to takhle dělám. Jinak samozřejmě dělám to i kvůli tomu, abych věděl o tom autě ještě z dalších očí, nejenom svých. Tadyhle doklady z německých servisů, servisní kniha, klasika. Takže a teďka zmíněný kilometry, takže vážení, auto v tady tom stavu z Německa, když to nestočíte, tak má takovýhle kilometry. Vidíte to sami, nemusím žádný číslo říkat. Takže otevřel jsem řidičovi dveře, dám vám to poslechnout ještě zvenku. Fordí chrocht ve 2.2 a tímhletím tak nějak se rozloučím. Kdo bude samozřejmě ode mě chtít auto nebo si popovídat o autě, tak není problém, můžete se mě ozvat. Rád vás přivítám třeba i tady u nás na kafi v Hradci Králové na pobočce a tímhletím tak nějak se loučím. Ještě jsem zapomněl třeba, že tam na střeše jsou vidět, že tam jsou hagusy, takový ty sklopný a tak dále, ale prostě klasická výbava, taková standardní německá, tohle to auto. Takže loučím se, přátelé, ještě jednou tadyhle zaměříme na kontakt 777028881 auto@auto.cz na YouTube, na Facebooku a všude možně mě takhle najdete. Takže já už vám přeji krásný a sluneční dny, kolama dolů a budu se s váma těšit někdy, že třeba se potkáme u dovozu a u videa toho vašeho auta. Tak mějte se krásně, kolama dolů a ještě jednou se loučím, David, ahoj.